Příjemné ráno za minutu 6 je tady jako obvykle Studio 6. Vítají vás u něj Petra Krmelová a Roman Fojta. Příjemné čtvrteční ráno, jsme rádi, že se díváte na Studio 6. Ano, představíme taky příběh nezlomné lidské vůle. Dráhový cyklista Tomáš Bábek měl před 6 lety velmi špatnou prognózu. Lékaři mu po autonehodě řekli, že zřejmě nebude moct sportovat. Teď přivezl z mistrovství světa hned 2 medaile a bude naším hostem v 8 hodin a 20 minut. Přesně tak. Český cyklista Tomáš Bábek se právě vrátil z Hongkongu, kde vybojoval na světovém šampionátu dráhařů 2 medaile. K bronzu z Keirinu přidal poslední den šampionátu stříbro v pevném kilometru. Komentátoři, fanoušci mluví o sezóně snů. Tomáš Bábek ve Studiu 6 a společně s ním Svatov Pluk Buchta, šéf-trenér. Vám oběma dobré ráno. Dobré ráno. A velká gratulace, protože jste teprve druhý Čech v historii, kterému se to povedlo, z jednoho šampionátu. S jakými pocity se tedy z Hongkongu vracíte? Tak nechci vypadat nevděčně, jsou to pocity trošičku smíšený. Samozřejmě převládá ta radost a ta euforie, ale trošičku mě mrzí, že jsem nepřivezl ten dres mistra světa. Nicméně být vicemistr světa taky není úplně špatný. Šéftrenéra to taky mrzí? Nebo je spokojen? Ne, já to mám trošku jinak než ti sportovci. My máme takový ty naše cíle, které bychom chtěli dokázat a splnit si přání. A ten Tomáš nám ty přání vlastně letos skoro všechny splnil v jednom balíčku. Takže ano, jak ten Tomáš, máme zase před sebou ten titul mistra světa třeba nějak zkosit, nebo olympijská medaile, což je vždycky těžší, protože to je jeden závod za 4 roky, to každý víme. Mm-hmm. Já to mám jinak než Tomáš. Tomáš v tom závodě to asi viděl jinak, ale já jsem to viděl, co se týká toho Keirinu, kde byl ten bronz a kde Tomáš si ta věřil na to zlato, že v ten daný moment a v tu danou situaci se s tím ta už víc dělat nedalo. Pomýšlel jste vůbec předtím na to, že by se mu mohlo podařit něco jako Alojzi Kaňkovskému před 10 lety, tedy přivést 2 medaile z jednoho šampionátu? Tomáš je teprve druhý, komu se to podařilo? Ne, tak jsem teda nepřemýšlel. Není to tím, že bych to chtěl nějak zakřiknout. Já nejsem jako pověrčivý člověk, ale spíš jsem si říkal, že je to hodně troufalý, prostě i ta jedna medaile. Doufali jsme, že bude umístění do 6. místa, protože racionální pohled je, když Tomáš už od října kosil medaile od mistrovství Evropy a ne vždycky třeba jednu nebo dokonce i 2, tak jsem si říkal, jestli vůbec je schopen si ten vysoký standard té výkonnosti teda udržet, jo? Že se z toho vyladí ta forma. Aspoň já teda jsem netušil. A Tomáš už má tu výkonnost díky letům tréninku tak vysokou, že se mu podařilo prostě přežít těch, já nevím, 5 měsíců až do toho mistrovství světa a tam ještě ze sebe vyškrávnout ty zbytky sil a tam ty medaile udělat. Já jsem tomu teda nevěřil. Porval jste se s velmi silnou konkurencí, například Krzysztof Maxell z Polska, který vlastně byl druhý muž kvalifikace, tak nakonec zůstal bez medaile a prohlásil, že takhle silnou konkurenci v životě neviděl. Jak silná byla? Vnímal jste to stejně? To je pravda, protože ten kilometr už nějakou dobu jezdím. Už jsem párkrát na mistrovství světa jel, byl jsem nejlíp 7. dvakrát teda už, ale vždycky to bylo v pár desetinách, ale ta špička byla hrozně úzká. Tentokrát ta špička byla tak vysoká, že tam v podstatě nestartoval nikdo špatný, takže se jako nedalo, že občas jdete do závodu, řeknete si, jo, tak tady těch 10 závodníků jsou horší než já, takže to určitě budu před nima. Tak teď to tak nebylo, teda, že tam byli všichni strašně dobří. No a v té kvalifikaci se to samozřejmě potvrdilo, no ale potom do toho finále, to je totiž trošku nový systém, postupovalo 8 závodníků a všichni byli seřazení podle těch časů, co jezdili, vlastně ani ne v jedné vteřině, jo, což takhle ještě snad nikdy nebylo. A pro mě ale byla výhoda v tom, že já jsem se jako jediný oproti té kvalifikaci zlepšil, i když teda musím říct, že v té kvalifikaci ten závěr jsem nejel úplně naplno, takže jsem říkal, tak super, tak do toho finále půjdu tak, že tam prostě nechám všechno a zemřu tam, abych to získal, tak jsem do toho šel. Strašně jsem se tam úplně vymáčknul ze všech sil, potom jsem fakt skoro umřel a zlepšil jsem se 1/10. Takže nevím, jestli to úplně bylo košer, ale potěšilo mě, že oproti ostatním jsem se zlepšil jako jedinej. To byl asi ten důvod té medaile. Jak jste prožíval vy ten průběh, ten samotný průběh těch závodů? A to se nedá popsat, jo. To je... Já jako už letama, člověk, když jezdí takhle na ty velké akce, tak to už nejsou jakoby ten velký stres, a když se člověk chce na záchod a bolí o žaludek, ale spíš jsou to takový ty nesmírný očekávání, protože máte ve finále Keirinu 2 závodníky, jo, což 13 let nepamatujem, že by bylo.
nebo v tom kilometru nám to teďka vyšperkovali v tom, že se jede první jízda a potom ještě teda ta druhá, kdy Tomáš startoval v tom finále jakoby čtvrtý od konce, takže ty nejlepší měl před sebou. A teď se čekalo, jak to vlastně bude, tak to jsme teda nesli všichni dost statečně a těžce, když tento, když ty kluci tam válčili, ale už to není to, že by člověk se mu tam klepala brada, bylo mu špatně, ale spíš jsou to takový ty očekávání, že teď už snad konečně teda budou ti všichni svatí stát při nás. No, takže není to zas tak, že by to člověk nemohl přežít, ale ty očekávání potom v tom momentu jsou veliký. Jo. Tam je strašně úzká nebo tenká ta hranice mezi tím úspěchem a mezi tím zklamáním. Tak toho se člověk bojí asi tak nejvíc. Mnozí si možná vybaví tu vaši peripetii, kdy před 6 lety po srážce s automobilem jste byl 3 dny v komatu a dokonce tehdy vám lékaři předpovídali špatné prognózy, dokonce konec sportovní kariéry. A teď jste takto na vrcholu. Máte samý úspěch, máte fantastickou sezónu. Jaký byl ten, řekněme, jaká byla ta cesta zpátky na vrchol? Tak byla hodně těžká. To období v té nemocnici bylo taky strašně dlouhý, ale tehdy mě teda pomáhala jako moje maminka, když jsem nemohl jíst, protože jsem měl zdrátovanou pusu, tak mě vařila polívky, mixovala to doma a já jsem to pil brčkem, takže to bylo takový jako trošku horší. Nicméně, když se k tomu teďka jako ohlídnu zpětně, tak je to skoro až jako neuvěřitelný, jo. Ale asi je to o tom, že o té vůli a že člověk prostě dokáže téměř všechno, co chce, jenom musí být správně nastavený na to psychicky. A kolikrát jsme slyšeli o nějakých příbězích, kde lidi přežili nemožné věci, takže možná v tomhle případě je to samozřejmě mnohem jednodušší, ale možná je to o tom, když se prostě zatnete a chcete dokázat, že se postavíte té nepřízni toho osudu, tak se to prostě podaří. A asi to je důkaz toho. Vy jste se vlastně kolu začal, když to takto zjednoduším, věnovat ve 14 letech. A celkem kuriózně, jak to bylo? Tak to bylo celkem, je to taky vtipný příběh, protože já jsem jako nebyl nikdy žádný sportovec. Měsíc nebo dva jsem hrál basketbal, pak jsem dělal nějaké sportovní hry. No nicméně, měli jsme mít test z přírodopisu a zároveň byla možnost, a to jsem jako, já jsem byl jedničkář, jo, zase musím říct. Nicméně tomu testu jsem se chtěl vyhnout tím, že se přihlásím na nějaký závod, který se v ten den konal a mohli jsme jako děcka ze školy, že jsme se všichni přihlásili. Test jsme potom si napsali o týden později, takže jsme se tomu stejně nevyhli. A závod dopadl jak? No, jako nějak extra nedopadl, byl jsem 7. nebo 6. To je ty umístění, které jsem potom kosil jako celou dobu. No, ale zůstal jsem u toho, protože nás tam byl nějaký pán, jmenoval se pan Venz a on nás vlastně vzal hned druhý den na dráhu, na velodrom. A tam jsme si to teda zkusili, když jsem to uviděl, tak říkám, no tak na tom jezdit nebudu, na těch klopené dráze, ale stejně jsem tak nějak do toho šel a za měsíc jsem měl první úspěchy, že jsem měl nějakou medaili na mezinárodním závodu, takže jsem u toho vlastně zůstal, no. Takže jako fakt to byla náhoda. Mimochodem, máme tady podmínky pro dráhovou cyklistiku, máme velodrom? Velodromy máme, ale už nejsou podle mezinárodních standardů dnes. Máme velodrom v Brně, na kterým vlastně trénujeme. Je to taková polokrytá dráha, asi to spousta lidí zná, ten velodrom u brněnského výstaviště, je to betonová dráha 400 metrů dlouhá. Dnes se závodí na 250-metrových dřevěných velodromech v halách, co je paradox, je, že my jsme vlastně letní sport a hlavní sezonu máme v zimě. Takže kluci, když jezdíme trénovat do Vídně na velodrom a když prostě není možnost, mají tam nějakou akci, protože dneska je to státní hala v té Vídni, nebo městská, tak kluci do -3-4 stupňů trénujeme v Brně na velodromu. No, není to žádná legrace, ale nic si to nezbývá. My tomu říkáme roky systém, který prozatím funguje. Tomáš Bábek a Svatopluk Buchta 2 dny po příletu z Hongkongu. Moc vám děkujeme a gratulujeme ještě jednou k tomu úspěchu na mistrovství světa. Děkujeme za pozvání. Díky. Naschledanou. Naschledanou.